Clifford D. Symeck, Smutkem opilí. Byla sobota večír. Já seděl na zápraží, pomalu nasával a dělal si náladičku. Džbán jsem měl vedle sebe, hezky při ruce. Bylo mi fajn a já pracoval na tom, aby mi bylo ještě líp. Když tu vidím, jak po cestě k domu si to šlape ten mimozemšťan a jeho robot. Že je to mimozemšťan, jsem poznal hned. Třeba, že se člověku dost podobal, Jenže za lidma se necourají roboti. Kdybych byl úplně střízlivej, mohl jsem se trošku zarazit při představě, že po cestě k domu jde nějaký mimozemšťan a začít o tom sám se sebou diskutovat. Ale já střízlivej nebyl, alespoň ne úplně. Tak jsem ho pozdravil a řekl mu, ať se posadí. A on mi poděkoval a posadil se. A ty taky, řekl jsem robotovi a kousek si poposed, aby měl místo. Jen ho nechte, ať postojí, pravil mimozemšťan. On ani sedět neumí, vždyť je to jenom stroj. Robot se k němu otočil a co si v něm zachrastilo, ale navíc se nezmoh. Napijte se, řekl jsem a vzal do ruky čbán, ale mimozemšťan zavrtěl hlavou. Jde pak? To já nemůžu, odpověděl, kvůli metabolismu. To bylo jedno z těch učených slov, který jsem náhodou znal. Pracoval jsem totiž v sanatoriu doktora Abela a tam jsem z lékařský hantýrky občas něco pochytil. Škoda, řekl jsem, tak si loknu aspoň já, jestli vám to nevadí. Vůbec ne, odvětil mimozemšťan, tak jsem se pořádně napil, dost jsem to potřeboval. Postavil jsem džbán na svý místo, utřel si ústa a zeptal se ho, jestli bych mu nemohl nabídnout třeba něco jinýho. Zdálo se mi dost nezdvořilý jen tak sedět a popíjet, zatímco on je na suchu. Mohl byste mi povědět něco o tomhle městě, řekl mimozemšťan. Jmenuje se Milvil, že? Jo, a co byste jako chtěl slyšet? Všechny smutné historky. Konečně taky promluvil robot. Tak, tak, potvrdil mimozemšťan a pohodlně se usadil v příjemném očekávání. Vyprávějte mi, jaké tu mají lidi starosti a trápení. A kde mám začít? zeptal jsem se. Třeba hned u sebe. U mě? Já žádný starosti a trápení nemám. Přes týden dělám vrátnýho v sanatoriu a v sobotu si vždycky trošku přihnu. V neděli vystřízlivým, abych zas mohl další týden sloužit. Starosti a trápení? Nic takovýho nevedu, vážený pane, to mi můžete věřit, řekl jsem mu. Jsem spokojený s tím, co mám a víc nepotřebuju. Ale určitě jsou lidi, to víte, že jo, tolik nářků jako v Milvilu byste jinde neslyšel. Každý kromě mě má trápení a starostí až nad hlavu, aspoň kdyby o tom tolik nemluvili. Tak povídejte, nedejte se dvakrát pobízet, řekl mimozemšťan. Dal jsem si tedy ještě loka, a vyprávěl mu ovdově vdově Frajoví, která bydlí kousek dál v naší ulici. Ta chudák celý život trpěla. Manžel jí utek, když měl jejich kluk tři roky a tak začala pro lidi prát. Mohla se udřít k smrti, aby uživila sebe a toho fakana. A představte si, jak se jí odvděčil. Když mu bylo asi tak třináct nebo čtrnáct, ukrad auto, a dostal se za to na dva roky do polepšovny v Glen Lake. A to je všecko? zeptal se mimozemšťan. Tak zhruba, odpověděl jsem, kromě nějakých těch nechutných podrobností. O to víte, já to tak květnatě jako stará frajová líčit nedovedu. To se musí slyšet přímo od pramene. A dalo by se to nějak zařídit? Co zařídit? abych to slyšel od pramene. To vám nemůžu slíbit, řekl jsem poctivě. Ona totiž se mnou nemluví, má o mě špatný mínění. Tomu nerozumím. Je to slušná ženská, zbožná, vysvětloval jsem. A já jsem jenom takovej obejda. A chlastám. To se jí nelíbí? Ne, myslí si, že je to hřích, Mimozemšťan se jakoby otřás. Chápu, ono je to všude zhruba stejné. U vás jsou taky takový ženský, jako stará Frajová? Ne úplně, ale chovají se stejně. No jo, řekl jsem a zase si loknul. On se s tím člověk asi musí smířit, jináč to nejde. Nezlobil byste se začal opět mimozemšťan, kdybych vás požádal, abyste mi ještě něco vyprávěl? Vůbec ne, odpověděl jsem mu. A vyprávěl jsem mu o Elmru Trotrovi, který vyštudoval právnickou fakultu v medicinu a přitom si musel všelijak přivydělávat, aby se udržel na studiích, protože byl sirotek. A jak nakonec roštudoval a složil poslední zkoušky a potom se vrátil do Milvilu a otevřel si advokátní kancelář. Samozřejmě, že se chyt první příležitosti vydělat si fůru peněz. A rychle, což bylo asi tím, že zakusil tolik bídy. Aspoň tak jsem si to vždycky vysvětloval. Nikdo nemohl vědět líp než on jako právník, že přestupuje zákon. Ale tomu nijak nebránilo, aby to proved. No a pak ho chytili. A co se stalo potom? Zeptal se mimozemšťan se zatajeným dechem. Byl potrestán? Vyprávěl jsem mu, jak Elmer ztratil diplom a Eliza Jenkinsová mu vrátila snubní prsten, jak šel dělat do pojišťovny a třel bídu, živil se z ruky do úst. Snažil se, aby mu diplom vrátili, užíral se kvůli tomu, že nemůže dělat advokáta, ale nic mu to nebylo platný. Máš to všechno zapsané? zeptal se mimozemšťan robota. Všecko. odpověděl robot. Překrásné podrobnosti, zvolal mimozemšťan, zřejmě byl velmi potěšený. A ta nádherná syrová skutečnost. Nevěděl jsem, o čem mluví, tak jsem se raději zasnapil. Potom jsem mu už sám od sebe vykládal o Amandě Robinsonový a její nešťastný lásce, jak se z ní nakonec stala nejpůvabnější a nejsmutnější stará pana v Milvilu, a o Abnerovi Jonesovi a jeho nekonečných zklamáních, o tom, jak zatvrzele se odmítal vzdát myšlenky, že je velký vynálezce, a jak neustále vynalézal a vynalézal, zatímco jeho rodina chodila v hadrech a neměla co do úst. Jak je to smutné, povzdechnul si mimozemšťan. Opravdu rozkošná planeta. Už byste toho měl pomalu nechat, varoval ho robot. Znáte přece ty konce. Ještě mi něco povídejte, poprosil mimozemšťan. Jsem úplně v pořádku. Aspoň jednu jedinou historku. Podívejte se, vážený pane, řekl jsem mu na to. Já vám jich můžu vykládat, kolik chcete, když si to budete přát. Ale co kdybyste mi taky něco pověděl o sobě? Jestli jsem to správně pochopil, nejste z téhle planety. Přirozeně, odpověděl mimozemšťan. A dostal jste se sem kosmickou lodí. To se tak úplně říct nedá, ale když jste mimozemšťan, jak to, že mluvíte tak dobře? Teď jste se dotkl mého citlivého místa, odvětil mimozemšťan. Robot dodal pohrdlivě. Pěkně ho oškubali. Chcete říct, že za to musel zaplatit? Až moc, přikývnul robot. Viděli, jak je do toho žhaví, tak cenu pořádně vyšroubovali. Však já si to ještě s nimi vyřídím, Vskočil mu do řeči mimo A ještě na tom vydělám. Jestli ne, tak ať se nejmenuju. A řek jakýsi dlouhý a pokroucený slovo, který nemělo hlavu ani patu. To je vaše jméno? Zeptal jsem se. Ano, ale můžete mi říkat Wilber. A robotovi Lester. To jsem rád, že jsem vás poznal, chlapci, řekl jsem. Já jsem Sem a napil jsem se na to. Seděli jsme na zápraží, právě vycházel měsíc a v živým plotě ze samých šeříků světýlkovali svatojánský mušky. Bylo mi dobře jako nikdy a celý svět mi připadal obrovsky krásnej. Pověděl jsem mu tedy, co za cvoky léčíme u nás v sanatoriu. Vybral jsem samozřejmě ty horší případy, když jsem byl v nejlepším, Wilbur se rozbrečel a Robot řekl, Už mu to stouplo do hlavy a teď tu bude jen bulit a bulit. Wilbr si otřel oči a řekl, že to nic, jenom abych pokračoval, on že se vynasnaží snaží trošku se ovládat. Co se to tu vlastně děje? Zeptal jsem se s jistým podivem. Vypadá to, jako byste se těma smutnýma historkama opíjel. Však on se jimi taky opíjí, potvrdil robot Lester. Proč by tu jinak seděl a poslouchal ty vaše bláboli? A co ty? zeptal jsem se Lestra. S tím nic nehne, pravil Wilbur. Co taky můžete chtít po obyčejném stroji? Napil jsem se, nechal si to projít hlavou a všecko mi bylo jasný. Tak jsem Wilbrovi vyjevil svůj názor. Je sobota večír, neboli ta pravá doba se povyrazit, když se dáme dohromady. Táhnu to s vámi, živě souhlasil Wilbr, dokud budete moct mluvit. V Lestrovi to zachrastilo, jako by se otřás henusem, ale nevypadlo z něho ani slovo. A ty si to všecko zapiš, ať ti neuteče ani slovo, řekl mu Wilbr. Vyděláme na tom milion, to, co jsme přeplatili za výcvik, se nám vrátí i z úroky. Povzdechnul si. Ale stejně to stálo za to. Taková milá, melancholická planeta. Tak jsem se staral, abych popojel trošku rychlejícku předu a nezůstával na suchu. A jak noc ubíhala, bylo mi fajn a stále líp. Asi kolem půlnoci jsem se už sotva držel na nohou a Wilbr propláč neviděl na oči, tak jsme to po vzájemný dohodě skončili. Vstali jsme a vešli do dveří a jeden druhý ho přitom podpírali. Potom jsem Wilbra někde ztratil, sotva jsem se doštrachal k posteli. Zalech jsem a už o ničem nevěděl. Když jsem se probudil, hned jsem poznal, že je neděle ráno. Paprsky slunce dopadaly oknem do místnosti a všude bylo jasno a světlo a taková jakoby sváteční pohoda. Neděle jsou u nás totiž obvykle klidný, to musím bohužel přiznat, ale tahle klidná nebyla. Zvenku se ozýval hrozný rámus, jako by se někdo strefoval šutrama do plechovek. Vylez jsem z postele a v ústech jsem měl přesně tu ohavnou chuť, jak jsem předpokládal. Protřel jsem si oči a zamířil do obývacího pokoje. Hned za dveřma ložnice jsem málem zakop o vilbra. Řeknu vám, že jsem se docela lék, ale hned jsem si vzpomněl, kdo to je. Jak jsem tam nad ním stál, vůbec se mi tomu všemu nechtělo věřit. Zpočátku jsem si myslel, že je snad mrtvej, ale bylo to jen zdání. Ležel na znak jako placka, našpulený ústa měl otevřený a když dejchal, pernatý kníry kolem úst se vstyčovali a chvěli. Překročil jsem ho a šel se ke dveřím podívat, co je to venku za rámus. Uviděl jsem robota Lestra, jak stojí přesně tam, kde jsme ho v noci opustili – a kus před ním na cestě k domu partu harantů. Házeli po něm šutrama a musím říct, že jim to docela šlo, skoro po každý se trefili. Zakřičel jsem na ně a oni se rozutekli, protože věděli, že se mnou není žádná legrace, že bych jim skutečně napráskal. Otočil jsem se, že půjdu zpátky a v tom vidím, jak k domu přijíždí auták, Vyskočil z něho náš konstábel Joe Fletcher a rovnou ke mně. Bylo na něm vidět, že není zrovna v nejrůžovější náladě. Zastavil se před schody, dal si ruce v bok, kouknul se nejdřív na Lestra a potom na mě. Co to tu provádíš, samé? Zeptal se mě s jízlivým úsměškem. To si už ty svoje bílé myšky a jiné potvory taháš do kvartíru? Joe! Řekl jsem vážně, jako bych si vůbec nevšiml jeho tónu. Dovol, abych ti představil Lestra. Joe otevřel ústa, jako by se už už chtěl na mě rozkřičet, když se ve dveřích objevil Wilbur. A tohle je Wilbur, pravil jsem. Wilbur je mimozemšťan a Lestr je... Co? Cože? Cože je? zařval Joe. Wilber vyšel na zápraží a řekl, jak smutně se tváří a přitom tak důstojně. To myslí jako tebe, řekl jsem Joeovi. Nedělejte si ze mě srandu, mládenci, zabručel Joe, nebo vám to spočítám. Promiňte, nechtěl jsem vás urazit, ozval se Wilber. Omlouvám se, jestli jsem se nějak dotkl vašich citů. Joe a City, no to mě podržte. Ale jak se tak na vás dívám, pokračoval Wilbur, nemáte to v životě lehké? To teda opravdu ne, přisvědčil Joe. Jste na tom jako já, řekl Wilbur a posadil se na schody. Někdy se člověku zdá, že ani toho bůra neušetří. Svatá pravda, přidal se Joe, Zrovna dneska jsem to říkal svý starý, když začala s tím, že děcka potřebujou nový boty. Je to k vzteku, jak se člověk pořád nemůže pohnout z místa. A to jste ještě neslyšel to hlavní. A já jenom zírám. Joe se posadil vedle něho, a než byste napočítali do tří, začal mu vykládat celý svůj životopis. Lestré, řekl Wilbr, tohle všechno si poznamenej. Já se zatím v tichosti vytratil dovnitř a dal si před snídaní frťana na uklidnění žaludku. Na jídlo jsem chuť neměl, ale věděl jsem, že něco sníst musím, tak jsem vytáhl pár vajíček a slaninu a uvažoval, co dát Wilbrovi, protože jsem si najednou vzpomněl, že ten má ten metabolismus – a nesnáší alkohol. A jestli se nemůže napít ani dobrý whisky, tak nevím, jak by mohl vejce na špeku. Končil jsem právě snídani, když ke mně zadníma dveřma vrazil Higman Morris a rovnou do kuchyně. Higgy je náš starosta, pilíř církve, člen školní rady a ředitel banky a navíc ještě hrozný náfuka. Samé, spustil na mě, tohle město už toho od tebe sneslo hodně. Zvykli jsme si na to, že piješ, že tě musíme pořád do všeho strkat a že nemáš smysl pro společné věci, ale co je moc, to je moc. Setřel jsem si zbytky vajíčka z brady. A co má jako bejt moc? Higgy se skoro dusil zlostí. Tenhle tyátr. Cirgus, tohle veřejné pohoršení, co tu vy tři děláte. A ještě k tomu v neděli. Jo, tak, řekl jsem, myslíš Vilbra a jeho robota, že? Před barákem se zhlukují lidi. Měl jsem kvůli tomu už nejmíň deset telefonických hovorů. A teď tam ještě Joe sedí s tím, s tím... Mimozemšťanem, doplnil jsem a brečí jeden druhému na rameni jako tříletí kluci a... mimozem mimozemšťanem, říkáš? To se ví, potvrdil jsem. Odkud myslíš, že je? Třesoucí se rukou si Higgy vytáhl židly a unaveně se na ní posadil. Sami jeli, řekl pomalu. Pověz mi to všecko ještě jednou. Asi jsem ti dobře nerozuměl. Wilbur je mimozemšťan, začal jsem bytost z jinýho světa. Přišel k nám se svým robotem poslouchat smutný historky. Smutný historky? Jo, líbí se mu. O to víš, někdo má rád historky se šťastným koncem, jiný za No a on smutný. Ale jestli je mimozemšťan, uvažoval Hygien hlas. Na to můžeš vzít jet, řekl jsem. Ne, vážně, Same, jsi si tím jist? To se ví. Víš, co to potom pro nás znamená? Řekl Higgy vzrušeně, že Milville je první místo na zemi, které navštívil mimozemšťan. Kdyby s raději držel zobák a vypad, pomyslel jsem si, abych si mohl dát po snídani frťana. Higgy nepil a v neděli už teprv ne. Zděsil by se, kdybych vytáhl flašku. Celý svět se sem pohrne, vykřiknul. Vstal ze židle a zamířil do obýváku. Musím ho přece oficiálně uvítat. Šel jsem za ním, protože tohle jsem si nemohl nechat ujít. Joe už tam nebyl, Wilbr seděl na zápraží sám a jak jsem si všim, měl už mírně v hlavě. Hygi přistoupil k němu, vypjal hruď, podal mu ruku a řekl co nejslavnostněji. Jsem milvilským starostou a je mi nesmírnou ctí vás zde co nejsrdečněji přivítat. Wilbr si s ním potřás rukou a pak řekl, být starostou města je velká odpovědnost a břemeno. Jak to můžete vydržet? No, to víte, někdy, začal kochtat Higgy. Vidím, že jste člověk, který se stará především o blaho svých spoluobčanů a proto bych se vůbec nedivil, kdybyste byl častým terčem nevybíravých útoků. Higgy se těžkopádně posadil na schody. Vážený pane, řekl, vy si ani nedovedete představit, co všechno musím spolknout. Lestré, zvolal Wilbr, tušku a psát. Vrátil jsem se dovnitř. Tohle už i na mě bylo trochu moc. Na ulici se mezitím schromáždil hlouček lidí. Vetešník Jake Ellis, hostinský Don Myers a fůra dalších. Kde si vzadu vykukovala i vdova Frajová, Lidi šli právě do kostela a některý se zastavovali, aby se podívali, co se děje. Pak pokračovali v cestě, ale místo nich přicházeli jiní a tak se hlouček nemenšil, ale spíš rozrůstal. Šel jsem do kuchyně, dal si jako obvykle po snídani frťana, potom umyl nádobí a znovu uvažoval, čím pohostím Wilbera, i když momentálně o jídlo asi zájem neměl. Potom jsem šel do obýváku, posadil se do houpacího křesla a schodil si boty. A tak jsem seděl, kroutil prsty u nohou a uvažoval o tom, co je to za blbinu, že místo dobrou visky se Wilbur opíjí smutkem. Byl teplej den, já byl utahaný, a jak jsem se houpal, musel jsem brzy usnout, protože když jsem se najednou probudil, nebyl jsem v místnosti sám, i když jsem hned nikoho neviděl, věděl jsem, že tu někdo je. Byla to vdova frajová, svátečně oblečená a s úsměvem na rtech. Chápejte, po všech těch letech, co chodila kolem mýho domu po druhé straně chodníku a nikdy se na něj nepodívala, jako by se tím pohledem mohla pošpinit, po všech těch letech tu najednou stojí, celá naparáděná a rozzářená, a já zarostlý jako cikán a jenom ve fuseklích. Sami jeli, začala vdova Frajová, víš, já ti to musím říct, ten tvůj pan Wilbr je prostě báječný. Ale je mimozemšťan, řekl jsem ještě rozespale. To je mi jedno, pokračovala vdova Frajová, ale kdybys věděl, jaký je gentleman a jak dovede s člověkem cítit, to se nedá s mnoha lidmi v tomhle úděsným městě ani srovnat. Vstal jsem a nevěděl, co v tu chvíli dělat. Byl jsem v nevýhodě, nachytala mě úplně nepřipravenýho. Že mě navštíví právě ona, jsem absolutně nečekal. Už jsem jí skoro nabít něco k pití, ale ještě včas jsem se zarazil. A mluvila si s ním, zeptal jsem se, protože mě nic chytřejšího nenapadlo. Všichni jsme s ním už mluvili, řekla vdova Frajová. Umí to s lidmi, je moc fajn. Člověk se mu vyspovídá a hned je mu líp. Však tam taky hodně lidu čeká, až na ně přijde řada. To rád slyším, řekl jsem, ale co on? Není to na něho už trošku moc? Vdova Frajová přistoupila blíž a stlumila hlas do šepotu. Vypadá dost unavený. Kdybych nevěděla, že je to hloupost, řekla bych, že má v hlavě. Mrknul jsem se na hodiny. No tě bůh, vykřik jsem. Byly už skoro čtyři hodiny. Wilbr tam seděl už šest, sedm hodin a pochutnával si na všech těch smutných historkách, kerejma ho celý město krmilo. Musí být úplně namol. Vyběh jsem ze dveří a co nevidím, Wilbur sedí na zápraží, poslouchá povídání Jacka Rittera a potvářích mu tečou proudy slz. Oboreď by ne, starý Jack je vyhlášený kecal a to, co Wilbrovi vypráví, si na místě vymýšlí. Nezlob se, Jacku, ale musíme toho nechat, řekl jsem a snažil se Vilbra postavit na nohy. Hergot, zrovna jsem mu vykládal. Běž domů, začal jsem ječet. A vy ostatní taky. Je z vás už úplně vyřízený. Jsem rád, že jste zakročil, pane Same, pravil Lester. Na mě vůbec nedá, ať mu říkám, co chci. Vdova Frajová přidržela dveře, já vtáh Vilbera dovnitř a uložil ho do svý postele, aby se z toho vyspal. Když jsem se vrátil, vdova Frajová tam ještě pořád stála. Koupila jsem si kuře a sama ho nesním, řekla. Tak jsem si myslela, sami jeli, že kdybys chtěl přijít na večeři... Na okamžik jsem nebyl schopen slova. Pak jsem zavrtěl hlavou. Díky za pozvání, řekl jsem, ale musím tu zůstat a dohlídnout na velbrá. robota neposlouchá. Vdova frajová byla zklamaná. Tak někdy jindy? Jindy by to šlo. Když odešla, vyšel jsem ven a zavolal Lestra. Můžeš se posadit, řekl jsem, nebo musíš stát? Musím stát, odpověděl Lestr. Tak jsem ho nechal stát a sám jsem si sedl do houpacího křesla. Co vlastně Wilbur jí? zeptal jsem se. Musí mít už přece hlad. Robot otevřel dvířka uprostřed svých hrudi a vytáhl legrační lahvičku. Zatřepal s ní a já slyšel, jak to uvnitř štěrká. To je celé jeho jídlo, řekl Lester. Každý den si bere jednu. Když dávala lahvičku zpět, vypadla mu jakási objemná rolička. Sehnul se a zvednul ji. Peníze, řekl na vysvětlenou. Vy tam u vás taky máte peníze? Tyhle jsme dostali při základním výcviku. Samé 100 dolarové bankovky. dolarové bankovky? Jinak by to nešlo, bylo by toho moc. Řekl Lester klidně vložil peníze a lahvičku do prostoru ve svých hrudi a zaklap dvířka. Seděl jsem jako omámenej. Stodolarový bankovky. Raději by se neměl o nich nikomu zmiňovat, Lestré, doporučil jsem mu. Mohli by ti je sebrat i násilím? Já vím, řekl Lestr. Právě proto je schovávám tady. A bouch se do hrudi. S takovou silou, že kdyby se napřáhl proti člověku, museli by mu jednou ranou ušmiknout hlavu. Houbal jsem se v křesle a měl o čem přemýšlet. Bylo toho tolik, že moje myšlenky se v jednom kuse přelejvaly sem a tam, do taktu s houpáním křesla. Tak třeba hned ten vilbr a jeho bláznivý způsob, jak se opít, nebo to zvláštní jednání vdovy Frajový a všechny ty stodolarové bankovky. Zvlášť ty bankovky. Hele, jak to vlastně bylo s tím základním výcvikem? zeptal jsem se. Říkal si, že byl zakázanej. A ještě stále je, docela určitě, odpověděla Lestr. Jakého si dobrodruha navedli, aby tajně získal jisté informace a nahrál je na pásku? Proč tajně? Protože se to nesmí, odpověděl Lester. Zapovězená oblast, vstup zakázán. Je to už jasnější? A ten navedený dobrodruh si řek, že by mohl prodávat ty informace týkající se celkového kulturního obrazu. Dopověděl Lester. Vašeho způsobu myšlení, logického uvažování a tak dále. Ono je to všechno ještě mnohem složitější. To si dovedu představit, řekl jsem. A potom ten dotyčnej prostě schráb prachy. Samozřejmě. A nebylo jich málo. Seděl jsem tam ještě chvíli a pak se šel kouknout na Wilbra. Spál jako dudek. A jak našpůlenými ústy dejchal, kníry se mu zvedaly a klesaly. Tak jsem šel do kuchyně, že si udělám večeři sotva jsem dojet, ozvalo se klepání na dveře. Byl to starý doktor Abel ze sanatoria. Dobrý večír, doktore, pozdravil jsem ho. Dáte si frťana? Na frťana zapomeň, pravil doktor, a raději mi řekni, kde máš toho mimozemšťana. Vstoupil do obýváku a když uviděl Lestra, zarazil se. Lestr si zřejmě všiml jeho údivu, protože se snažil okamžitě rozptýlit jeho rozpaky. Jsem robot toho mimozemšťana, jak mu říkáte, a jeho věrný sluha, i když pouhý stroj. Jestli jste přišel s nějakou smutnou historkou, můžete se s důvěrou obrátit na mě. Budu ji tlumočit svému pánu. Doktor jenom zalapal podechu, ale nevyvedlo ho to z míry, hned se vzpamatoval. Říkáte jakoukoliv smutnou historku, nebo vám jde o něco zvláštního? Můj pán, pravil Lester, má nejraději ty nejsmutnější, ale nepohodne žádnou. Wilbr se totiž jimi opíjí, řekl jsem. Zrovna teď je v ložnici a vyspává se z opice. Kromě toho, důvěrně řečeno, ozval se opět Lester, my ty historky můžeme i prodávat. Zvláště ty z vaší planety mají vysoký kurz. To byste viděl, jak po nich zájemci u nás doma lační. Každý má jazyk až na vestě. Doktor se podíval na mě s obočím zvednutým tak vysoko, že se málem dotejkalo vlasů. Říká svatou pravdu, ujišťoval jsem ho. Není to žádný for. Chcete se na Vilbra podívat? Doktor přikyvoval, tak se ho zavedl do ložnice. Stáli jsme tam a dívali se, jak Wilbur spí, roztažený jak žába. Nebyl to hezký pohled. Doktor si položil ruku na čelo a pak ji přejel po tváři. Svěsil při tom čelisti, takže vypadal jako ohař. Jeho tlustý, pootevřený rty mlaskly, když po nich přejel dlaní. To jsou mi věci, řekl nakonec. Potom se otočil, vyšel z ložnice a já za ním. Zamířil rovnou ke dveřím a ven. Zastavil se až hezkej kus od domu na příjezdový cestě. Počkal na mě, chyt mě zakošili a přitáh k sobě. Pracuješ pro mě už hezky dlouho, samé, pravil, a pomalu začínáš stárnout. Většina šéfů by se s tebou v tvém věku už dávno rozloučila a vzala si někoho mladšího. Nikdo by se ani moc nedivil, kdybych tě z fleku propustil. Já vím, řekl jsem, a bylo mi z toho najednou na nic. Že bych mohl dostat padáka, mě nikdy nenapadlo. Práci vrátnýho v sanatoriu jsem dělal dobře, nic mi nebylo za těžko. Pomyšlení na to, že by přišla sobota, já se chtěl napít a neměl prachy, bylo opravdu hrozný. Práci se osvědčil, to se musí uznat, řekl doktor a pořád mě ještě držel za košily. Ale ani já nejsem špatný šéf. Na Vánoce a Velikonoce vždycky ode mě dostaneš flašku. Svatá pravda, potvrdil jsem. Je to tak? No, vidíš, mě starého doktora bys přece neoblafl, co? Pokračoval doktor. Ostatní lidi v tomhle pitomým městě možná ano. Ale mě, svýho starého přítele, ne. Ale pane doktore, protestoval jsem, já nechci nikoho oblafnout. Doktor Abel pustil mou košili, však já vím, že ne. Je to skutečně tak, jak lidi říkají? Že si ten mimozemšťan dává od nich vyprávět, jaké starosti a potíže mají a že ti, co se mu svěřují, se hned potom cítí líp? Jo, Aspoň vdova frajová to tvrdí. Prý se mu svěřila se všema svýma potížema a v turánu byli pryč. Dej mi na to svý čestný slovo, samé, je to skutečně pravda. Na mou duši, přísahal jsem. Viděl jsem, jak je doktor Abel rozrušený. Znovu mě chyt zakošili. Víš, co v něm máme? Téměř na mě zakřičel. My, podivil jsem se. Ale on na to nereagoval. Největšího psychiatra pod sluncem, řek. Takového pomocníka se dosud nikomu nepodařilo získat. Víš už kam mířím? Myslím, že jo, odpověděl jsem, ačkoliv pravej opak byl pravdou. Co lidi nejvíc potřebují, začal mi vysvětlovat doktor, je nějaká osoba nebo věc, na kterou by svoje trápení mohli přenést, někoho, kdo je schopen jakoby kouzelnou mocí zažehnat jejich úzkost. Jádro toho je vyznání, samozřejmě, symbolické přenesení toho, co člověka tíží na bedra někoho jiného. Tak je tomu při spovědi v kostele. Při rozhovoru s psychiatrem, mezi nejlepšími přáteli, kteří si vzájemně dovedou otevřít náruč, aby si jeden mohl poplakat na hrudi druhého. Máte naprostou pravdu, doktore, řekl jsem a začalo mi svítat. Největší háček je však v tom, pokračovala doktor, že ten spovědník, psychiatr nebo přítel je taky jenom člověk, tedy bytost, která sama není dokonalá ani všemocná, což ten, který se mu svěřuje přirozeně ví, nemůže mít tedy stoprocentní záruku, že jeho důvěrník bude schopen vzít na sebe všechny jeho strasti a soužení. Ale tady máme něco jiného. Mimozemšťana, bytost zříše hvězd, která tím vším není omezena ten může převzít všechno soužení a utopit ho v hlubinách svého nečlověčího já. Pane doktore, vykřik jsem, kdybyste tak jenom mohl vzít Wilbra do sanatoria, to by bylo, co? Doktor Abel si v duchu zamnul ruce, však právě na to jsem myslel. To jsem to zvoral. Nafackoval bych si za to, že jsem nedržel jazyk za zuby, Rychle jsem se snažil získat zpět ztracený pozice. Jenom nevím, jestli se nám to podaří, pane doktore. Co když s ním nebude žádná řeč? Tak pojď, vrátíme se a já si s ním promluvím. Já nevím, jestli, začal jsem vyhýbavě. Musíme jednat rychle, zítra už může být pozdě. Jakmile se to rozkřikne, objeví se tu spousta novinářů, lidí od televize a kdo ví, kdo ještě. Pohrnou se sem vědátoři a všelijací vládní činitelé a nám se situace vymkne z rukou. Raději se s ním promluvím sám, řekl jsem. Kdybyste byl u toho, byl by třeba tak zaražený, že by se s ním vůbec rozumně mluvit nedalo. Ale mě zná a možná, že na mý slova dá. Doktor se ošíval, ale nakonec souhlasil. Počkám zatím v autě, řek. Kdyby bylo třeba, zavolej mě. Šel po pískem vysypaný příjezdový cestě k místu, kde měl zaparkovaný auto a já se vrátil dovnitř. Musím mluvit s Filbrem, řekl jsem Lestrovi. Je to důležitý. Ale už žádné smutné historky, varoval mě Lestr. Má jich pro dnešek dost. Žádný strachy. Mám pro něho jeden návrh. Návrh? Kšeft, obchod. Tak dobře, řekl Lester, zařídím, aby vstal. S tím vstáváním to šlo dost stuha. Nakonec jsme ho však přece jen přiměli, aby se probral a posadil na posteli. Teď dobře poslouchej, Vilbre, pravil jsem mu, mám něco, co by se ti náramně hodilo. Vím o místu, kde všichni lidi prožívají velký a strašný trápení a jsou děsně smutný. Nejenom některý, ale všichni. Jsou tak smutní a strápený, že už ani s jinýma lidma nemůžou žít. Wilbur se s námahou zvedl z postele a klátivě se postavil. Tak mě k něm zaveď, kamaráde, řekl. Svalil jsem ho zpátky na postel. Tak jednoduchý to zas není. Dostat se tam je kumšt. Ale vždyť si říkal, no, mám kámoše, který by to mohl zařídit, ale zadarmo to asi nebude. Nevadí, řekl Wilbur, nějaké prachy mám. Kolik budeš potřebovat? Těžko říct. Dej mu všechny naše prachy, Lestre, ať to může zařídit. Ale šéfe, protestoval Lester, já nevím, jestli si to můžeme dovolit. Samovi se dá věřit, řekl Wilbur. ten nás neokrade, neutratí ani o cent víc, než je nutné. Ani o cent, slíbil jsem. Lester otevřel dvířka ve svých hrudi, podal mi svazek stodolarových bankovek a já si je strčil do kapsy. Teď tady počkejte, řekl jsem jim, a já půjdu za tím kámošem. Za chvilku jsem zpátky. Rychle jsem uvažoval, kolik si můžu dovolit z doktora vyrazit. Asi bych měl tu částku kapánek nadsadit, abych mohl slevit, až doktor začne vyvádět. Myslím, až začne křičet a furt mi opakovat, jaký jsme přece dobrý přátelé a že mi vždycky na Vánoce a Velikonoce dává flašku. Otočil jsem se, že vyjdu z obýváku. A najednou jsem zůstal stát, jako by mě přimrazil. Věřte mi nebo ne, ale ve dveřích stál další vilbr. Když jsem si ho však pozorněji prohlíd, všim jsem si určitých odlišností. A ještě dřív, než prones jediný slovo nebo něco udělal, zatrnulo mi u srdce. Cítil jsem, že tu co si nehraje. Dobrej večír, pane, řekl jsem. Je hezké, že jste se u mě stavil. Nehnul ani brvou. Vidím, že máte hosty. Moc mě to mrzí, ale budou muset jít se mnou. V Lestrovi, který stál za mnou, to začalo chrastět, jako by se celý jeho mechanismus rozpadal a koutkem oka jsem zahlíd, že Wilbr stojí celý skoprnělej a bledší než stěna. Ale to přece nemůžete udělat protestoval jsem, vždyť tu ještě tak dlouho nejsou. Asi mi nerozumíte, řekl ten mimozemšťan ve dveřích, porušili zákon, přišel jsem si pro ně. Je mi opravdu líto, kamaráde, otočil se ke mně Wilbr, tušil jsem od počátku, že to špatně dopadne. Tím jste si mohl být jist, řekl ten druhý mimozemšťan Wilbrovi, ušetřil byste si zbytečnou námahu. A když jste se nad tím zamysleli, bylo to jasný jak facka. Že mě to jenom nenapadlo dřív. Jestli země byla uzavřená dobrodruhům, co získali základní fakta. Pane, řekl jsem mimozemšťanovi stojícímu ve dveřích, jsou tu jistý okolnosti, který si zřejmě neuvědomujete. Mohli bychom si o tom všem promluvit mezi čtyřma očima? S radostí, Odpověděl mi mimozemšťan tak zdvořile, že to až bolelo, ale pochopte prosím, že musím konat svou povinnost. Samozřejmě, pravil jsem. Mimozemšťan se pohnul ze dveří, dal komu si vzadu znamení a dva roboti, který stáli v obýváku a který jsem neviděl, vstoupili do místnosti. Tady ti je pohlídají, řekl mimozemšťan a my můžeme jít. Vyslechnu vás co nejpozorněji. Šel jsem tedy do kuchyně a on za mnou. Posadil jsem se za stůl a on naproti mě. Chtěl bych se omluvit, řekl s vážnou tváří, za to, že vás a vaši planetu ten mizera tak obtěžuje. Pane, odpověděl jsem mu, vy vůbec nevíte, jak to je. Já ho mám totiž docela rád. Rád? opakoval poděšeně. Jak je to možné? Vždyť je to ožrala první třídy a kromě toho... A kromě toho, urval jsem mu ta slova přímo od úst, nám opravdu velice pomáhá. Mimozemšťan byl ohromen. Vždyť ani nevíte, co říkáte, vytahuje z vás vše, co vás trápí, a pak se na vaší bolesti pase tím nejodpornějším způsobem a ještě si to všechno zaznamenává, aby to mohl znovu a znovu vyprávět jiným a vám dělat věčnou ostudu a hanbu. A kromě toho, tak to vůbec není, vykřiknul jsem. Nám velice prospívá, když můžem svý bolesti a trápení vyníst na denní světlo. Brr, něco tak hnusného, zarazil se. Jak to vůbec myslíte? Ulehčí se nám, když si můžem promluvit o tom, co nás souží, řekl jsem se smrtelně vážným výrazem v tváři, někomu se s tím svěřit. Mimozemšťan se praštil dlaní do čela, až se péra na jeho sumčích ústech postavila a zachvěla. No jo, Máte pravdu, může to tak být, řekl s hrůzou v hlase. V případě civilizace tak primitivní, skažené a nemravné, jako je ta naše, doplnil jsem. U nás, řekl mimozemšťan, žádné starosti, trápení ani jiné nepříjemné pocity neprožíváme, nebo se alespoň nevyskytují v takové míře jsme dokonale přizpůsobení podmínkám, v nichž žijeme. S výjimkou lidí jako je Wilbr, že? Wilbr? Ten chlápek od vás, řekl jsem. Nedokázal jsem vyslovit jeho jméno, tak mu říkám Wilbr. Mimochodem... Přejel si rukou přes obličej a bez ohledu na to, co tvrdil, bylo jasný, že alespoň v tu chvíli byl v rozpacích. Říkejte mi, Jake. Nebo jak chcete, to je jedno. Hlavně, abychom tu nepříjemnou záležitost už nějak skončili. Není nic jednoduššího, pravil jsem. Ať tu Wilbur zůstane. Vy po něm stejně netoužíte, že? To tak ještě, vypísk Jake. On a všichni jemu podobní nejsou než mor a než tovice. Ale to je náš problém, za který neseme odpovědnost. Vás tím zatěžovat nemůžeme. Chcete říct, že u vás je těch vilbrů víc? Jake smutně přikývl. Tak my si je sem všechny vezmeme. S radostí je tu uvítáme. Všechny do jednoho. Vy jste blázen. Jsme tu samý blázni, potvrdil jsem. Proto je potřebujem. Řekl jste to jenom tak, nebo to myslíte vážně? Naprosto vážně. Dobře, tak platí, pravil Jake. Jsme dohodnuti. Natáhl jsem v ruku, že si plácnem, ale on už byl myšlenkami jinde. Vstal ze židle a jeho tvář se zřetelně rozjasnila úlevou. Potom se otočil a vyšel z kuchyně. Hej, počkejte, zakřičel jsem. Měl jsem totiž pocit, že bychom si o tom měli promluvit víc, dohodnout se na podrobnostech, ale on mě zřejmě už neposlouchal. Vyskočil jsem ze židle a páděl do obýváku, ale Jake už tam nebyl. Vrazil jsem do ložnice a vidím, že i ti dva strážci zmizeli. Zůstal tam jen Wilbur s Lestrem. Neříkal jsem, otočil se Lestr k Wilbrovi, že to pan Sem zařídí. Já tomu pořád nemůžu uvěřit, kroutil hlavou Wilbur. Skutečně odešli? Na dobro? Nemůžou se ještě vrátit? Zvedl jsem ruku a otřel si rukávem čelo. Teď už vám dají pokoj. Máte je definitivně z krku. To je báječné, pravil Wilbur. A co bude s naším ujednáním? Maličký okamžik, řekl jsem. Hned jsem tady. Jen co se domluvím s tím kámošem. Vyšel jsem na zápraží a chvilku jsem tam postál, abych se uklidnil, protože jsem se celý třás. Jake a jeho roboti málem všechno pokazili. Jestli jsem si někdy potřeboval dát frťana, tak to bylo teď, ale bál jsem se, že bych tím ztratil moc času. Musel jsem jednat rychle, abych to s doktorem sfouk dřív, než by se situace mohla změnit. Šel jsem k jeho vozu, Trvalo ti to dost dlouho, poznamenal doktor podrážděně. Musel jsem Vilbra hodně přemlouvat, vysvětlil jsem. A výsledek? Souhlasí. Tak nač ještě čekáme, zeptal se doktor. Na těch deset tisíc, odpověděl jsem. Jakých deset tisíc? Za Vilbra, když vám ho jako prodávám. Nebuď směšný, co pak je tvůj? Můj není, to je fakt, řekl jsem, ale prakticky jako by byl. Stačí slovo a je konec, nepůjde s váma. Dva tisíce, řekl doktor, víc nedám ani cent. Začali jsme smlouvat a skončili u sedmi tisíc dolarů. Kdybych měl ty nervy handrkovat se s ním celý večír, mohl jsem dostat osm půl tisíce. Ale já byl už úplně vyčerpaný a potřeboval jsem si dát frťana mnohem víc než těch patnáct dolarů, co jsem mohl z doktora ještě vyrazit. Tak jsme skončili u těch sedmi tisíc. Vrátili jsme se dovnitř a doktor vyplnil šek. Ale je ti doufám jasné, že máš padáka, řekl, když mi ho podával. To mě nenapadlo, odpověděl jsem a byla to pravda. Na druhé straně ovšem šek na sedm tisíc dolarů, který jsem držel v ruce, a tlustej svazek dolarových bankovek vykukující z mý kapsy, byl zas docela hezký kapitálek, který vydrží dost dlouho, než ho propiju. Šel jsem do ložnice, zavolal se Wilbra a Lestra a řekl jim, tak je to zařízíno. Můj kámoš doktor se právě rozhod, že si vás vezme. To jsem opravdu rád, ozval se Wilbr. Stéré, díky, musel si ho hodně přemlouvat? Ani ne, odpověděl jsem, celkem to šlo. Hej, zakřičel na mě doktor hrozivým hlasem. Co se tam děje? Ale nic, odpověděl jsem. Zdá se mi, tak tady je ten váš, řekl jsem, chcete-li berte, nechcete-li s radostí si ho nechám, však on se někdo jiný najde. A podával jsem mušek. Bylo to riskantní, ale musel jsem blafovat. Doktor mávnutím ruky naznačil, že šek nechce, ale stejně měl podezření, že jsem ho napálil, i když nevěděl jak. Nemohl však riskovat, že Vilbras ztratí. Viděl jsem, že to má všechno už promyšlený, Stane se světoznámej tím, že pro něho bude pracovat jediný mimozemský psychiatr v zajetí. Ano, měl to všecko promyšlený, až na jednu věc, o které nemohl vědět, že zanedlouho se tu objeví další Vilbrové. Stál jsem tam a v duchu se smál, zatímco si odváděl Vilbra s Lestrem. V poslední chvíli se ke mně otočil co si tu smrdí, řek. A až zjistím, co to je, vrátím se a roztrhám tě na cucky. Neřek jsem na to ani popel, jenom jsem tam stál a sledoval, jak všichni tři kráčejí po příjezdové cestě a písek jim chřupe pod nohama. Když jsem slyšel, jak auto odjíždí, otočil jsem se, šel do kuchyně a vytáhl flašku. Hodil jsem do sebe asi šest štamprlí, Posadil se ke kuchyňskému stolu a řekl si, že se musím trošku krotit. Dalších šest štamperlí jsem pil už pomaleji. Říkal jsem si, jak to bude s těmi dalšími vilbry, které měl Jake poslat na zem, a litoval jsem, že jsem ho trošku nepřimáčk, ale neměl jsem k tomu příležitost, protože on prostě vyskočil a zmizel, zrovna když jsem si s ním chtěl o tom promluvit. Mohl jsem teď už jen doufat, že je pošle všechny mně, že je vyloží někde vpředu na dvorku nebo na příjezdové cestě, ale je fakt, že to neslíbil. Jestli je schodí jenom tak na zdařbůh, nebudu z toho mít nic. A uvažoval jsem, kdy asi by je mohl poslat a kolik jich bude. Mohlo by to chvíli trvat protože je víc než pravděpodobné, že dostanou patřičnou instruktáž, než je vysadí. Ale pokud jde o počet, neměl jsem nejmenší představu. Podle toho, jak mluvil, by jich mohlo být i pár desítek, a na tom by se už dalo něco trhnout, když bude člověk jen trošku šikovnej. Třeba, že nějaký ty prašule jsem od teďka taky měl, Vytáhl jsem svazek 100 dolarových bankovek z kapsy a snažil se je přepočítat, ale nějak se mi ta čísla pletla a já se za živýho boha nemohl dopočítat. Měl jsem prostě v palici a to už byla neděle a ne sobota, ale byl jsem bez práce a tak mi to bylo jedno. Teď můžu pít, kdy se mi zachce. Tak jsem tam seděl a popíjel, až jsem se opil do němoty. Probudil mě hrozný randál a já se v prvním okamžiku divil, kde vlastně jsem. Za chvíli mi došlo, že jsem spal u kuchyňského stolu. Měl jsem pocit, jako bych měl překroucený krk, ale moje kocovina byla ještě horší. S námahou jsem se zvedl a podíval se na hodiny. Bylo za pět minut čtvrt na deset. Randál neutichal, Šel jsem do obývacího pokoje a otevřel dveře. Vdova Frajová na ně bušila tak silně, že v okamžiku, kdy jsem je otevřel, málem spadla dovnitř. Sami jeli, zalapala podechu. Už jste to slyšel? Slyšel jsem starou belu, odpověděl jsem jí. Kromě toho třískání na dveře. Je to v rádiu? Víš, Hergot, dobře, že nemám ani rádio, ani telefon, ani televizi. Na takový moderní serepetičky nemám čas. O těch mimozemšťanech, řekla. Jako máš ty toho, však víš? O těch milých, laskavých a chápavých mimozemšťanech. Teď už jsou všude, všude po zemi. Je jich hrozně moc, tisíce, možná miliony. Protlačil jsem se dveřmi kolem ní. A skutečně. Seděli na schodech před domy v celý ulici, procházeli se po cestě sem a tam a na jednom plácku se jich skupinka honila a si hráli nějakou hru. A tak to vypadá všude, vykřikovala vdova frajová. Říkali to v rádiu. Je jich tolik, že každý obyvatel země může mít svýho vlastního. No, není to senzační? Pěknej mizera ten Jake říkal jsem si. Mluvil, jako by jich bylo, Bůh ví, jak málo. Kecal, že tam u nich nejsou skoro žádný psychopati, protože prý ta jejich civilizace je vyspělá a dobře fungující. Ale abych byl spravedlivý, musím říct, že nenaznačil, kolik jich může být, tedy aspoň neuved počet. A možná, že ti všichni, co tu teď na zemi byli, jsou jen nepatrný zlomeček celkového počtu obyvatel tý jejich civilizace. A potom jsem si najednou co si uvědomil. Vytáhl jsem hodinky a podíval se na ně. Bylo teprve čtvrt na deset. Musím se teď bohužel omluvit, řekl jsem vdově Frajový, protože mám ještě něco zařídit. Hasil jsem si to ulicí, jak nejrychleji jsem doved. Od skupinky Vilbrů se jeden oddělil a přidal se ke mně. Prosím vás, pane, řek, nemáte nějaké potíže s nimiž byste se chtěl svěřit? Ne, zavrčel jsem, to opravdu nemám. Ani nějaké starosti? Ani starosti. Potom mi napadlo, že tu jedna velká starost je. Netýkala se mě samotného, ale celého světa. Když nám tu Jake na zem všechny ty vilbry vyklopil, všichni psychopati za chvíli vymizí. Nebude člověka, který by měl trápení nebo starosti. To bude na světě nuda. Ale já si z toho těžkou hlavu nedělal. Pospíchal jsem, co mi nohy stačily. Musel jsem se dostat do banky dřív, než bude mít doktor čas zarazit proplacení toho šeku na sedm tisíc dolarů.